Dokáže váš krém viditelně omladit vaši pleť. Objevte Derma Genesis od L'Oréal. Pomáhá vytvářet nové buňky pro viditelné omlazení pleti. Pouze Derma Genesis obsahuje proxylan a kyselinu hyaluronovou. Pleť je pružnější, vypnutá, svěží a rozjasněná. Derma Genesis od L'Oréal Paris. Nová péče pro viditelné omlazení pleti. My za to stojíme. Pro rozzáření vaší pleti objevte první řadu toaletní péče pro buněčnou obnovu Derma Genesis od L'Oréal Paris. Obohacená o buněčný aktivátor a kyselinu hyaluronovou. Pro dokonale čistou pleť.